sobotu 29. března se po celé České republice konala dobrovolnická akce Ukliďme Česko, jejímž cílem bylo uklidit černé skládky a nepořádek v přírodě i ve městech. Tato iniciativa, která vznikla v roce 2014, se od té doby stala tradicí, do níž se každoročně zapojují tisíce dobrovolníků. Na náměstí 7. května v Sedlci-Prčici jsme zastihli skupinu nadšených dobrovolníků, kteří s odhodláním zahájili úklid své obce. Společně se pustili do práce, aby své okolí zbavili odpadků a zlepšili prostředí, ve kterém žijí. Zároveň zdůraznili, že každý z nás má odpovědnost za to, aby odpadky nekončily tam, kde nemají být. Připomněli, že nezodpovědné odhazování odpadků znamená nejen znečištění přírody, ale i nutnost, aby někdo jiný musel věnovat čas a úsilí na jejich úklid. Dobrovolníci doufají, že jejich příklad inspiruje ostatní nejen k účasti na podobných akcích, ale také ke změně přístupu k ochraně našeho společného životního prostředí.